Strana 53, cvičení 3, přečteme si zadání. Vypočítejte a doplňte chybějící údaje. Ačko. Pokud tři čtvrtiny žáků ze třídy je 18 žáků, pak do třídy chodí, nevíme. Tak, jo. Tři čtvrtiny a to je 18 žáků. Já vlastně chci do celá třída, to jsou čtyři čtvrtiny, to je celek. No ale nemůžu to počítat na jednou, hned musím přes jednu čtvrtinu. Takže osmnáct, to jsou tři čtvrtiny, čili tři stejné části děleno třemi rovná se šest. A já chci celek, celou třídu, to jsou čtyři čtvrtiny. Takže 4 krát ta jedna část rovná se 24. 4 krát 6 rovná se 24. Tak, tohle byla ukázka, zkuste B, chviličku si přerušte video, ono vám to nebude dlouho trvat. Tak jak jste počítali, než dá, se dáme do řešení, než si ho tadyhle ukážeme. Tak, zapsali jste si nejdříve tři čtvrtiny. To je 21 žáků. Zase celou třídu jste měli počítat, ale nenechali jste se zmást, šli jste přes jednu čtvrtinu. 21, to jsou tři stejné části, děleno třemi, rovná se 7. A vy máte celou třídu, to jsou opět čtyři čtvrtiny. Takže 4 x 27 rovná se 28. Dospěli jste ke stejnému výsledku. A máme to správně. Výborně. Tohle to je docela zajímavé a možná už trošku náročnější, ale když nebudete spěchat a vždycky to budete počítat přes tu jednu část, tak si myslím, že nemůžete udělat žádnou chybu.